Zdravím a vítám vás všechny u Age of Empires 2, kde se zase ukážeme nějaký ten záznam z týmovky. Tentokrát je to na mapě Mega Random a vyšla nám takováhle generace, což bylo pro nás celkem překvapivý. Tak vám ji ukážu i z vrchu, vidíte tady minimapku a takhle to hezky vypadá ze zhora. Obrovský les uprostřed, obklopený mělkou vodou. Takže nějaký šipky na ovládnutí té prostřední vůdlinky by mohly být celkem OK. Ale to jsme přišli tak nějak až po hře. Je tady taková výzva. Ale když už, tak bych chtěl být Uruguay. Ale víme, kam Tyrkisový mířil. Ale tak když už se ozval, tak si ho představíme. Máme tu proti nám Petex, který hraje Saracena. Takže zrovna on má co mluvit o lužišníkách. Dokonce nám to vygenerovalo všem renčku. Jako první. Což proč ne? Tak určitě flankové to ocení. Můžou rovnou rozjet luky, jakmile padne feudálek. Pak tu máme Basar Kurta, pardon, na Španěli. Dále je tu Pav Modrý Malaj. Nemají úplně špatný civky, no, co si říkám, jako to Mega Randomu. Asi si umím představit, že bych využil nějaký ty bonusy. Jinak jsem tu teda já jako červený Říman. Jsem tam se zahraju, právě že docela rád. Pak tu máme někoho jiného než Venoma, jako Pokyta, žlutýho Poláka. A Hourec si výjimečně zkusil akci na flanku. Takže určitě se rád podívám, jak mu to šlo. Ale věřím, že obstál velice obstojně. Víme nějaký zvířátka, to je určitě super, jdeme si pro nosorožce. Rádička. Myslím si, že i moudře nechal tu kozu toho Ibexe bejt. Až teď ho zastřelil. S tím se skautí. Vůbec zjišťujeme, jak ta mapa vypadá. Ještě Mega Randomy mají takový své zvláštní styly. To jsme přemýšleli nebo váhli, jestli se tu vyplatí dokovat. Po hře jsme zjistili teda, že flankové ty docela mohly. Možná i trošku... Ten pokyt možná taky, no, ale je to takový... Pro něj úplně nic moc. Tyrkisové je teda pěkně jako... Huba prořízlá. Co si budem. Někteří, ale myslím si, že fiše půjdou. Zelený to zkouší. Na škodu to asi se určitě nebude. Nahoře staví Baraxu. Myslím si, že tato mapa se stejně vyplatí jet spíš agresivně. Ono často se hrává na těch Mega Randomech hodně FCčko, protože to bývají takový mapy s hodně surkama kolem té vaší báze. Občas je docela zavřený mapy. Je tam jenom pár otevřených typů. Tohle mi zrovna přijde jako jeden z těch, kde budu buď chtít zkusit hrát vodu. Abych si, když vodu možná v legii, mu začátku možná opravdu ty archery. Scoutfight mi nevyšel, už jsem ho měl, jsem se tady nahitovaný o to tisíčka. A možná v posléze, no, možná po Castle Age otevřít možná nějaký ty lodě. Pokryt si to dřevo. Protože očekávám, že tady ty lesíky nebudou úplně věčný, že jo. To vám v impu už bude docházet. Když je jich tu docela dost, no.
Asi ne. Jako v late gameu věřím, že tu budou teda pak už problémy s dřevem, ale asi na tom člověk dokáže vydržet. Nejhorší spíš na té mapě bude to, že to nebude úplně dobře volnutelný. Byť na těch kořenech se dá stavět, takže nějaká vohla ještě jde udělat. Možná bych, kdybych tady udělal kamennou stěnu, tak jsem prostě úplně v pohodě. To ani mě nenapadá. Já teď mám takovou myšlenku, protože tohle jsou takový zvláštní vody. Jestli tady přesto jde projít. Jako loďka jasná, ta může tady všude až po ten písek. Ale jestli po tohle jde chodit, protože já jsem to tady volnul. Ale možná to asi nejde, možná asi nebude. Je to přece jen už nějaká voda. A chodí se po tomhle jenom. Asi ne, asi to nebude. Možná jestli někdo bude mít vložně. Jo, to je, jo, nejde potom chodit. Ten scout se tomu strašně vyhýbá. Takže máme zjištěno. Já to tak napadlo, protože někdy některé ty terény bývají, takže tam nejde stavět, ale panáček tam furt může projít. Tak jenom to mě tak zvědavosti zajímalo. Všichni krom zeleného teda už jsme ve feudálku. Když tam bude co nevidět, tak jemu to docela vychází. Co bude FCčko do konkvistadorů? Nevypadá to. Staví Blacksmitha. Modré jede luky, já jsem otevřel rovnou s kirmama. Protože když vím, že mají všichni rančku, tak trošku jsem si dovolil předpovídat. Venom jede taky nějakýho skirma. Asi jenom takhle na dev, proč ne? Hovor se jde scouty. Zelený dělá ta pár archerů. No, všichni otvírají archerama z nepřátelského týmu. Možná by mohli jet archery se scouty. Asi by se tady dal vymyslet nějaký feudální olin. Ale bál bych se o to, no. V těch týmovkách se to nemusí úplně jako vyplatit. Jenom už koukám, zkouší útočit na jejich poketa. Na zeleného. Zatímco Hourec zkouší tady druhou stranu. To jsem se vlastně vždycky sleduju, Hourec, to děláš strašně často. Místo toho, aby ses věnoval té své straně, tak běžíš buď tam, kde běží někdo, nebo přes celou mapu. Myslím si, že není potřeba, abys útočil u mě, ale asi se směl krejt trochu, no, nebo hlídat si toho svýho. Určitě je důležitý vědět, co tvůj oponent na tvém boku jede. Protože teď ztratíš úplně na druhé straně mapě svý scouty a doma máš problémy. Toho bych se právě já bál, asi by to chtělo nějakého skirma, když vidím, že jdou proti mě ty luky. Na ten dev jsou ideální, on se jich stejně bude potom jako docela bát, nebude to chtít úplně jako fightit. Tohle scouta přepereš už v klidu, jenom vidle má. No a jak jsem říkal, jsem právě otvíral skirmy z toho důvodu, že jsem viděl, že je od začátku renčka, co by asi borec na boku jel. A jsem to, myslím, že jsem vyskautil, že jsem tam ty archery viděl tím svým scoutem. Tady jsou ještě nějaký volný scouti od Hource. Venom jde na pomoc, další scouti, koukám, jedou, ale asi až ke mně. To je vlastně určitě dobrá taková pointa. Je to práce poketa, pomáhat vlastně na těch bocích. Takže to si Hourec v klidu mohl nechávat právě na Venomovi. My jsme si vždycky řekli, že ono je jakoby blbý, teď na tebe útočí dva, že jo.
pak seš většinou pak nás na krkle, že hoši borci jsou všichni u mě, pomoc. A přitom, že jo, army, kterou bys potřeboval na své straně, máš právě u někoho jinýho. Možná jsem si řekl i jako o pomoc já, že jo, řekl jsem, že bych potřeboval nějaký scouty, jak je možný, že jsem šel pomoct. Ale říkám, je to spíš práce pro Pocketa, že jo, právě nám tady různě pomáhat. Flank si většinou řeší svoji stranu, aby mu náhodou ten jeho neútek a nepřejel ho. Tady už se lítá. Já jdu up. Venom je za chvilku. A zelený taky up. To docela jsme zdrželi, co koukám. Modrý má docela pro idlený tisíčko, já tolik ani ne. Worci teda taky se vyřádili a tam prostě bohužel ten Tyrkisovej si ten damage svůj našel. Ale nestálo to nic moc, trochu idle timeu a jednu vidli. To není tak strašné. A tady dokonce budou s Venomem utočit a to Tyrkisovýho, což je moc dobře. Tohle to je moc krásný, tady by to chtělo těma scoutama zajíždět. Škoda, že jeden z vás nejde Lukis. Venom se scouty, tady o tu by běželi, třeba o Horce by právě běhali Luky. Tady zbíján, hele. Tahle ta celá ekonomika by byla proidlovaná. Ty kráso. To by bylo skvěle. V podstatě by se dělalo něco, jakoby, to, jak jsme běhali tady u toho modrýho. On se musel hodně volnout. Fakahové mechanik. Nevím, na co nadává teda, ale jeho problémek. Něco ukrutně vytiltilo. Asi možná ty skauti, že mu utekli, nevím. Já útočím kombinací Skirm Knight. Vím, že tam má ty své skirmy. Tak se o to pokouším postarat. No, má teda solidní přesilu na mě nade mnou. Ale ty knighty by tam mohly být právě solidní proměna. A tím, že tam má hlavně archery, já tam mám skirmy. Teď navíc to potankuje ten knight. A já mám free hity, zaháním ho právě kvůli tomu. To je taková idea, co člověk chce. A jenom mezi tím rozjíždí eko. Sype ty knighty. Mourec se snaží dodělat vol a dírka. Škoda, to je nepříjemný. Španěl tedy útočí knightama. Venom jde nějakou ekonomiku, ale to už Venom jde se svými knighty. Vladaj nemá, dodělává armor. Já se snažím tlačit s těmi skirmy a knighty na své straně. Trochu mu proidlovat, že jo, ty vesničany, když co tak sleduju, tak je zatím nějaký uštěpy od skirmů úplně nezajímaly. U Horoci to vypadá v klidu, že to se zachrání. Žádný problém. Zelený bumí. To dokáže být nebezpečný. Má jenom pár lodiček, ten zelený, to se nedivím, to asi udělal správný rozhodnutí. Modrý bude s těma rybama na tom líp. Ať se tu něco nabere, ale taky má jenom po pár loďkách. Já se snažím těmi rytíři objíždět, abych našel nějaký ten damage. Z Mangoldu jsem ho vyhnal, tak určitě bude chtít někam jinam na zlato. Takže o to se musím zaručně postarat. A koukám, že zelený hlásí, že přichází na pomoc. No, tohle by měl Venom vymlátit. Takže ano, zkušeně to měl poslaný asi na patrole, hádám, jak se oddělili. Blbý je, že... Kolik to jede? No, těch 7 knightů. Je to jede proti té mojí malý armádičce, no. Oni... Těch 7 prostě knightů má víc HPček, jak celá moje army. A ještě tím, jak ten modrej se do toho zapojil, tak bohužel mé armáda GG. Moji hoši padli. Já nemám bloodliny,
jsem neudělal, dělal jsem jenom armor, ty prostě dodělávám, že jo. Nechtěl jsem tohle investovat, šel jsem do počtu. Bohužel na mý straně teda teď nutní se stáhnout. Ale fungovalo to docela dobře, proti 1v1 prostě bych to vyhrál a bylo by to finito. Teď se musím stáhnout do majinu trochu ekonomiku. Možná čas přejít na tu římskou sestavu. Dělat nějaký šermíře. Jít možná právě ty swordy. Možná klidně furt s těma skirmama proti těm lukům toho modrýho. Venom si teď už užívá svýho poketa. Utočí na něj. Zelený to pokládá, úplně ho to zdrtilo. On by vyhrál teda těma parnitama, já nemám úplně čím bych ho odrazil. Urad se rozhodl pro CAčka, proč ne? S dobrýma počtama ufajtí Knighty a ty kopí ho nemusí tolik trápit. A nepřátelský tým teda pokládá CAčka, proč ne, to je docela dobrý rozhodnutí. Takhle do toho flanka Stonegatey. Zajímavý. Stonewall, jako proč ne, no. A myslím si, že předání víc tisíček bylo moudřejší než takhle víc mlýnů. Kdo ví, no. Jako zelený to třeba hrál dobře, pěkně plnil práci poketa. Modrý se hezky bránil, ale myslím si, že se měl celkem navrh. Zároveň tady teda Tyrkisovej si nechal uvít docela pár dobrých příležitostí. Kdyby hodně masil ty kuše, jsem tam mu přijel právě ten zelený na pomoc. Myslím si, že by u Hurce našli hodně damage, ale tomu se teda s pomocí Venoma podařilo to celý obrátit a nakonec jim pěkně zajeli do jejich slabin. No a zelený po prvním vlastně Venomovou velkým útoku s nějakým větším počtem Knightů se rozsypal a položil to. Což je škoda, o tolik jsme vlastně vůbec nevedli. Ještě to mohla být docela solidní hra, když se koukneme na ten idle time, tak jsme jim docela hodně zaškodili. Jsou hodně na tom docela špatně. Oproti nám jako strašně proidlovali. I ty týska jsou celkem znát. Ale stejnak vedou o těch pár vidlí. To budou mít v těch lodičkách, hádám. A army taky nebyla až tak rozhodná, ale pomalu jim ta hra utíkala. To si dovolím tvrdě, že ano. Můžeme teda jen tak v rychlosti zase podívat se do tabulek. Jak jsme si kdo vedli, jako u mě tam to KDčko není převratný. Ale army byla. Fungovala v podstatě 1v1. Možná jsem měl potom switchnout celkově na třeba. No, ale zase jsem neviděl o těch knightech. Spolíhal jsem na ty svoje knighty. Jenže jak nebyly ty upgradey, ani neměli moc šanci, ještě byli trochu knightovaný. Ale nějak dobrý, jak si myslím, že dobrý. Celá nabůmeno trochu. Ty fišky měly, no. Tam to hrálo roli ty fišky. My jsme je vůbec nejeli. A to si myslím si, že ani moc velká chyba nebyla. Těch ryb zas tady tolik není. Ale určitě třeba tomu Malajovi, tomu se to asi vyplatí. Ten má to ten bonus na ty trepky. Takže třeba 2 doky, 10 fišek. By mohlo být docela pěkný bumík na jídlo. Tak vám zase všem děkuju. Ty hry jsou se tam rychlejší. Jedu po pořadě, abyste neřekli, že ukazuju jenom to, co chci. Ukážeme si všechno možný. A u příštího dalšího záznamu se zase uvidíme. Já klidně říkám, posílejte i klidně vaše kousky, budu rád. Zase se ukážeme zas trošku něco jiného. Zatím se mějte a ať se vám daří.